Omago lidi. Takže čau lidi a já vás vítám u dnešního videa. A v dnešním videu mi tedy přijel balíček. Nejsou tam pečopáci, je tam jenom jeden takový větší doplněk. No a my si to asi půjdeme rozbalit, já se strašně těším. No a když tak se omlouvám, že ještě tady dneska nemám tady pozadí, ale prostě natáčím narychlo. Ok lidi, takže omlouvám se tady za sluchátka, ale tak, no můžeme to jít teda rozbalit. Já to mám takhle otočený, protože tam je moje adresa. A čekejte, já si vás tam takhle a ustřihneme to tady. Doufám, že to tady bude v pohodě. Já si tam teda kouknu první. Oh my god. Já jsem to viděla. Oh my god, ježiši. Doufám, že to teda je teda v pohodě, protože jsem dal docela dost peněz. Oh my god, ok. Dobře, já to teda vyndám. Tohle dám teda pryč. Ok. Vy už asi víte, co to je. Ježiši, já jsem to čekala strašně dlouho. Teda, nečekala jsem na to strašně dlouho, ale chtěla jsem to hodně dlouho. A ku podivu to přišlo asi za 3 dny, za což jsem dost ráda. Mám bublikovou folii. Jupi. Ty jo, mě se to tady zaseklo. Dobrý, ok. Oh my god, ježiši. Ne. Ježiši, já mám strašně radost. Oh my god, takže je to takovýhle nákupní košík. Oh my god. Takže je to teda trošku větší než pečopak, ale vůbec to nevadí. Je to úplně boží, já jsem si to přála hodně dlouho. Oh my god, ježiši. A to je teda ze staré edice, který to má takhle značku. Tady to má takhle LPS. A je teda boží, je v mý oblíbený barvě, za což jsem ráda. A určitě vyjde LPS obchod tady s tím košíkem. Takže se máte na co těšit. A já se s vámi asi rozloučím a čau u příštího videa.